Městské kulturní středisko Klatovy si vás dovoluje pozvat na country bál, který se uskuteční v sobotu 3. února od 20 hodin. K tanci a poslechu bude hrát plzeňská skupina. Notabene během večera vystoupí country skupina Tennessee pod vedením pana inženýra Čermáka a vstupenky už jsou v předprodeji jak v kulturním domě, tak i online na našich webových stránkách.